retrohračky, mlýnky nebo růžový porcelán. Exponáty, které jsou pravidelně před Vánoci vystavované v domě doktora Karla Rennera v Dolních Dunajovicích, se každý rok mění, avšak jedna položka zůstává stále stejná. A to je vánoční cukroví, které ženy z klubu seniorů, jež výstavku připravují, pečou pro děti z mateřské a základní školy. Já vás vítám v Dolních Dunajovicích na výstavce žen z klubu důchodců. Tuto výstavku pořádáme každý rok, aby jsme si zpestřili ten předvánoční čas a trošku sklidnili se, takže vždycky něco vystavíme, co, většinou co máme doma, co nám lidi dají. Letos jsme se teda zaměřili na to teda každý rok na vánoční cukroví, potom letos na růžový porcelán a taky i muži, aby něco tady měli, tak takové korbele a stromečky děláme v retro stylu. Snažili jsme se i ruční práce letos, takže máme tady vyšívané obrazy. Když říkám, letos mladým už to nic neříká, ale my, co jsme ještě to uměli dělat, tak jsme si to donesli na výstavku, aby se všichni podívali a pokochali se. Cílem vánoční výstavky je nejen pokochat se vystavenými předměty a podnítit tak vánoční náladu, ale především sejít se a povykládat si se svými blízkými. Přijdou, tak je pohostíme kávou, čajem nebo grogem a prostě si tady můžou sedět a povykládat, takže tak je to. A v pondělí nám sem přijdou děti z mateřské školy a ze školy a to právě odbalíme všechno tady to cukroví, co tady máme vystavené a pozveme je a oni to všechno pojedí. Výstavku ženy z klubu seniorů pořádají pravidelně každý rok a pokaždé je hlavním tématem něco nového. Letos se jim stal růžový porcelán a sbírka, kterou jsme si v sále mohli prohlédnout, patřila všem členkám klubu seniorů. V loni jsme tady měli retro hračky a všechno možné, předtím staré kuchyňské nádoby, vyšívané ty kuchařky, strojky, mlýnky a všelijaké takové věci. No, co koho napadne, musíme si vždycky něco si vymyslíme a uděláme to. Spousta z vystavených předmětů má svůj vlastní příběh. Tady ten betlém, tady ten hnědý, to je tady paní Stopkové a to dělal její syn, udělal to z novin, máčel to, já nevím v čem, potom to vytvaroval a nabarvil a opravdu je z toho krásný betlém. Potom tady máme druhý betlém, vlastně takový perníkový, to si nechala zase paní upec a donesla nám ho ukázat, protože se moc líbil. Tady tyto ozdoby to zase dělá tak jedna naše členka, je to z novinového papíru točené, si to nabarví a ozdobí, takže většinou jsou to takové ty ruční práce. Vánoční výstavka se pravidelně koná v domě doktora Karla Rennera. Ten se v městečku narodil a později se stal spolkovým kancléřem a rakouským prezidentem. V roce 1990 mu byla na rodném domku odhalena pamětní deska a v roce 2000 byl na místě jeho rodného domu postaven multifunkční objekt nesoucí jeho jméno. Nyní dům patří obci, která prostory pro uspořádání vánoční výstavky ženám z klubu seniorů poskytuje bezplatně, za což jsou velmi rádi. Jaké další akce ještě pořádáte? No tak toto už je letos poslední, ale hned 14. ledna pořádáme si ples klubu důchodců, který taky vždycky mývá docela pěkný ohlas. Bude nám letos hrát Rakvická osma, takže taková dechovka, přijdou tam naši spoluobčané, i ti starší, posedět, třeba nemusí tancovat, ale posedět, poslechnou si pěknou dechovku, tak to je to nejbližší, co nás čeká.